máme tu teda zastupcov aj CEXov, aj DEXov, ale najprv by sme si mohli teda trochu vysvetliť, že veľmi v skratke základné rozdiely medzi týmito prístupami, alebo že čo sú také tie základné cesty pre ľudí, ktorí si chcú kúpiť kryptomeny dneska a aké sú možno výhody a rozdiely medzi nimi. Takže kto chce začať s touto introduction otázkou a odpoveďou? Tak možná bych začal. Dobre, pojď Martine. Já jsem zrovna z toho CEXu, takže začnu CEXem, takže je to vlastně centralizovaná burza, co to znamená, že vlastně nabídka a poptávka se střetává v rámci nějakého systému, kterému se říká matching engine, a ten systém běží prostě na centralizovaném serveru, to znamená to standardní architektura IT, kterou vlastně běžně známe. A to znamená, nejsou tam žádné smart kontrakty, není tam žádný blockchain, co se týká samotného matching engineu. V případě decentralizované burzy, tam vlastně ta logika té burzy běží částečně na blockchainu, ve smart kontraktech. Záleží, co je to za typ DEXu, a to je vlastně asi ten největší rozdíl, to znamená, není tam ta centrální autorita, která vlastně provozuje ten server sám o sobě. Jsou tam nějaké výjimky, jakože na tom centralizovaném serveru třeba běží alespoň frontend, to znamená ty webové stránky, ale ten samotný engine té burzy běží vlastně decentralizovaně svým způsobem. I se tam ten trh tvoří trošku jinak. A tím dalším způsobem vlastně je peer-to-peer, to znamená, že vlastně ti lidé se potkají a můžou nakoupit nebo prodat v podstatě face-to-face, tedy osobně. A to si Lea potom řekne víc. A potom jsou možné vlastně bitcoinové automaty, to je asi myslím taky z těch dalších důležitých způsobů, jak je možné získat nebo prodat krypto. A to jsou v podstatě stroje, které vypadají jako standardní bankomaty, a akorát v podstatě člověk tam vlastně vloží cash a může pak získat bitcoin na svou vlastní peněženku, a nebo naopak může tam vlastně prodat ten bitcoin. To bych řekl, že asi takový hlavní způsoby v současné době. Mm-hmm. Ještě jsou tam asi nějaká možnost s vexlákou jíst? Ten vexlák vlastně, já bych to priradila do té možnosti peer-to-peer. To znamená, máš někoho, ale našel si vo svém okolí někoho, kdo se tímto buď zaoberá živý, alebo si momentálně iba rieši tuto potřebu toho nákupu alebo predaju toho třeba z bitcoinu. Ja by som ale zdôraznila ešte jednu vec, ktorá nezaznela, a u tých decentralizovaných exchangeov, ATM-iek v niektorých prípadoch, a u toho vexlu tam nedochádza k zdieľaniu vašich osobných údajov, to znamená vašich osobných údajov ako dátum narodenia, vaša adresa, trvalý pobyt a tak ďalej. Je to tak? Možno ešte na začiatok by sme mohli spýtať publika, že teda kto z vás výlučne používa nejaké centralizované služby na nákup kryptomien? OK, zo pár rúk. A teda kto používa peer-to-peer viac služby, bankomaty a vexlákov? Takže docela viac, OK. Ale ja sa teší. Super, ešte dodám tiež, že Slido, vidíte QR kódy na stĺpoch, takže určite píšte otázky, ktoré budete mať, budeme mať na ne priestor čoskoro. My tu máme vlastne dvoch predstaviteľov jednej lokálnej burzy a rovnako Krakenu ako také globálnej, tak možno by sme si mohli zhrnúť teda, že čo sú nejaké rozdiely medzi pre človeka, ktorý tam nakupuje lokálne na trhu, kde je rezidentom, versus na nejaké globálne burze. Asi poprosíme zvuk viac. Ja. Super. Díky moc. A co jsem chtěl říct je, že v podstatě jakákoliv centralizovaná burza funguje prakticky stejně, ať už je globální nebo lokální, ale ten hlavní rozdíl mezi řekněme lokální burzou je ten, že má jakousi lokální knowledge, například v Čechách, že Coinme nabízí jak nákup, tak on-ramp v českých korunách, což většina globálních burz v tuhle chvíli nenabízí. Na druhou stranu myslím, že když máte globální větší burzu, tak ta má do určité míry nějakou větší likviditu, stejně tak má více lidí, možná by se dalo říct, větší a prověřenější security než lokální burza. Každopádně řekněme, když by se srovnávali lokální a globální burzu, tak jsou obě prakticky stejné, mají stejné operace. Jsi si vypnutý?
jsem utnutej. A... To ne? Tady, ne. A? Už, jo. Já bych jenom ještě dodal, že když ta globální burza umře, tak to bolí výrazně víc lidí, než když umře ta lokální, což jsme si byli schopni v loňském roce všimnout. A to určitě. A já myslím, že obecně ještě abych doplnil jako rozdíl třeba mezi tím, jak tradičně globální burza vydělává peníze versus jak lokální burza vydělává peníze, je většinou trochu jiný, protože vy jako burza, váš hlavní business model je výměna, ať už to je fiat nebo do krypta, nebo krypto. A tím pádem potřebujete relativně velkou likviditu a velký volume na to, abyste si na sebe vydělali jako burza. A to, nevím, jak to máte u vás kojmentu, ale obecně jako lokální burza je složitější. Proto menší burzy tradičně vydělávají tím, že například listují menší coins a vydělávají primárně třeba na listing fees. Takže je tam možná i menší rozdíl, co se týče toho business modelu. A samozřejmě taky ještě, když jste větší burza, tak se snažíte vytvořit nějaký větší ekosystém, více služeb dohromady, protože samozřejmě máte větší kapitál a můžete si toho více dovolit. Ale jo. Nechci mluvit pořád sám. Jasné. V minulém roku nastala poměrně dost globální kríza institucí v kryptomenách, teda hlavně těch centralizovaných. Ako vnímate, možno otázka na vás, pani z burz, že ako vnímate, ako sa vám darí v takejto situácii, v takomto kontexte nejak budovať tú dôveru klientov? A možno otázka je na ďalších panelistov potom, že ako vnímate celkovo budúcnosť možno tých centralizovaných inštitúcií v krypte, že budú si schopné uchovať svoj podiel na trhu, alebo sa to bude zmenšovať? Možná, kdybych začal a zakojíme. Co se týká těch událostí nebo problémů jakoby všeobecně burz, tak je pravda, že budování té důvěry je docela dlouhodobá věc, takže jako reagovat na to, že teď budeme budovat důvěru, to už by bylo pozdě. Takže, takže jako CoinMate, tady už jsme od roku 2014, vlastně od té doby vlastně naši zakladatelé Dan s Romanem vlastně na tomhle tom pracují a snažíme se vlastně s těmi prostředky nakládat tak, aby to bylo co nejbezpečnější vlastně pro obě strany, hlavně pro ty klienty, takže tu důvěru budujeme už dlouhodobě a bylo to vidět i tady při těch kolapsech, kde jsme jako neviděli žádný velký odliv, popravdě, jakoby my vidíme, že naši klienti, i když taky věřím to, že každý nebo ideálně by měl vlastně své klíče a svůj vlastní Bitcoin, ne pro každého je to ideální. A vidíme, že prostě uživatelé nám věří z tohohle pohledu, že docela dlouhodobě si u nás ty prostředky nechávají, můžou je kdykoliv vybrat. Ale nějaké zásadní jako dopady na naší úrovni jsme samozřejmě nevěděli, takže tam myslím, že to bylo docela v pohodě za nás, aspoň za CoinMate. Mm-hmm. Čo Kraken, alebo Vláďo, chceš něco dodat ty? Já jsem jenom chtěl říct, že jako pád FTX-ka asi tady bolel jako mnohý z nás, a i kdyby ne v tom primárním dopadu, tak v tom sekundárním určitě, protože pro ten trh obecně to byla rána. Na druhou stranu je potřeba si uvědomit, že ženský u sebe nosí pepřák, až potom, co je někdo někde v noci otravuje. Lepší zámek u bytu si dáte, až potom, co vás vykradou. A to, jestli jste zamkli auto, si budete po sobě kontrolovat, až když vám vyberou to auto. Takže ve výsledku vlastně ten pátý FTX byl pro nás pro všechny pozitivní. Viděli jsme to i u velkých burz, který začali najednou dokazovat, jestli tu likviditu vlastně mají nebo nemají. Možná mraky lidí, kterým jsme tady mi říkali, hele, když nemáš ty klíče, tak to krypto nemáš, a klepali si na hlavu, tak teď to najednou začnou jako řešit. Jo. Takže bylo to vlastně na tom trhu, protože ta nálada se velmi rychle jako zlepšila. Všichni se na to začali dívat tím pozitivním pohledem, jako hele, nejsme za blázny, ono, když nám jednou za 3 roky něco umře, tak je to jako jenom dobře. A takže za mě tohle to jako byl v tom samém důsledku jako velmi jako pozitivní vlastně point, který se nám loni v tom kryptu stal, bychom to v tu chvíli tak nevnímali. Možno ještě na otázku na Kraken, jako se vám darí přesvědčit klientů, že nedopadnete jako FTX? Já bych to asi denazval úplně pozitivní událostí, protože hodně lidí jako následek přišlo o hodně peněz. Každopádně, když se podíváme na to z toho dlouhodobého hlediska, že tím, že FTX v podstatě bylo bankrupt, no je bankrupt, se stalo to, že z toho trhu samozřejmě odešlo mnoho lidí, kteří tam například byli pouze pro profit, nebo kteří nenutně budovali ty aplikace, které v kryptu všichni chceme. A na druhou stranu si myslím, že ta událost jako taková posunula krypto o několik let zpátky, že hodně lidí, obzvlášť jako lidi, kteří si do krypta dali hodně peněz a neměli třeba úplně nejlepší risk management strategy, tak
nějakou víru v krypto nebo nějaké to přesvědčení do velké míry ztratili. A proto si myslím, že bude ještě nějakou chvíli trvat, než se tam ta důvěra vrátí. A na druhou stranu myslím si, že jak říkal vládě předtím, lidi začali přemýšlet o těch správných věcech. Začali si kupovat cold wallets, začali přemýšlet o tom, co v podstatě je třeba bezpečná nebo nebezpečná burza, jak poznat bezpečnou burzu. A to je určitě jako dobrý krok propředu pro celou industrii. Lea, čo ty si myslíš, že tie CEXy v dlhodobom horizonte budú strácať oproti tým decentralizovaným riešeniam? Ja osobne som neočakávala, že CEXy teraz v nejakom CEXy v nejakej dohľadnej dobe zrazu ako budú vymýzať a nejakým drastickým spôsobom. A veľa preto robí aj ten trend práve tej transparentnosti a dokazovania tej likvidity ďalej. A zase ale jedným dýchom povedať, že ja myslím napríklad... Neviem. Aha. Promiňte, ja sa vás neposlouchala. Ja sa omlouvám. Zase dodávam jedným dýchom, že najväčší príliv, alebo jeden z najväčších prílivov nových užívateľov Vexlu sme zažili práve po páde FTX. A takisto myslím, že november a december boli najlepšie predaje v odvetvi hardwareových peňaženiek. Takže ono, ten trend je proste, je taký ako, nechcem povedať, nie je to dvojsečný, je taký ako mnohotvarý. A ja to vítam a ja vítam, že vlastne čím ďalej, tým viacej ľudí má záujem o tie riešenia, ktoré nespoliehajú práve na tie finančné inštitúcie, ktorými sa dneska burzy už jednoznačne stali. Ale zase som realista, nemyslím si, že burzy by v dohľadnej dobe ako niekde zrazu vymizli. Na druhou stranu je potřeba, aby jsme tady všichni přiznali, že prostě ty CEXy potřebujeme, protože všichni potřebujeme nějakou mass adoption, všichni chceme, aby se ty lidi prostě dostali do toho krypta a co si budeme nalhávat, prostě centralizované burzy jsou teď aktuálně pro ty absolutní nováčky tou jedinou vstupní branou, takže my se můžeme všichni plácat jako po zádech s decentralizací, ale ty CEXy jako na tom trhu mají tu svoji roli. A já bych ještě možná, jak se Davide ptal, jestli je nějaká ta budoucnost, jak jako přežít. Já si myslím, že třeba na Coinbase je to teď krásně vidět, je to krásně vidět na Coinbase. Za mě ty burzy mají šanci přežít ve chvíli, kdy jim dojde, co třeba došlo tu těm burzám, že je potřeba něco dávat do té decentralizace, něco vracet zpátky do těch komunit. To znamená, že pak, když jsou centralizované burzy schopný dávat prachy na to, aby se dělali komunitní konference, kde jsme vlastně my všichni jako proti ním, protože v každém sále uslyšíte, že prostě držte si to u sebe, nemějte to na burzách. Dokud budou Coinbase investovat prachy do toho, aby se tady stavěli jako decentralizovaný druhý vrstvy na Ethereum, tak si myslím, že tohle to je cesta, jak vlastně ty burzy tady můžou dlouhodobě být. My máme ten kapitál, my máme ty prachy a místo toho, aby jsme si je schovávali pro sebe, tak je dáváme do adopce, dáváme do edukace a budeme podporovat decentralizované projekty, decentralizované komunity a tam si myslím, že jsme schopni najít krásně to soužití, kdy vlastně tady dlouhodobě můžou být jak CEXy, tak tady můžou být ty DEXy, protože jestli nám CEXy pomůžou onboard uživatelů a my je potom budeme schopni vzdělávat v tom DeFi a v těch decentralizovaných věcech a budeme jim moct vysvětlit, že prostě ty prachy mají mít někde jinde, tak je to podle mě ideální jako evoluce, kterou tady můžeme společně udělat. Ja by som na to ale naviazala a môj názor je, že netreba si robiť žiadne ilúzie. Ako som vravela, centralizované exchange dneska sú tu preto, aby generovali nejaký profit. Sú čím ďalej tým viacej regulované a budú čím ďalej tým viacej regulované. Ich cieľom je primárne zarábať peniaze tým spôsobom, proste tým svojim business plánom, ktorý majú, ktorý to kľúci popísali. A keď budú nútené proste sa vyhraniť voči centralizovaným riešeniam, tak to urobia. Centralizované exchange neexistujú preto, lebo majú nejaké, alebo ich existencia nezávisí od toho, že potrebujú podporovať edukáciu alebo podporovať vzdelávanie a podporovať nejaké decentralizované riešenia, ktoré v konečnom dôsledku robia ako konkurenciu pre nich. Ja nám tady k tomu bych dodal vlastne za CoinMate, že ak sa bavíme o centralizácii, decentralizácii,
Na začátku jsem vlastně zmiňoval, že ta centralizace je hodně o té technologii, že tam nějaký centralizovaný matching engine, ale podle mě to je, že je to centralizovaný model, je to prostě centralizovaná firma, která má nějaké HQ někde. A to ale neznamená, že centralizovaná burza právě jako nemůže integrovat i decentralizované prvky, jakoby technologicky, a že z toho nedokáže profitovat. Jo. Takže za mě ta edukace je o tom, nejenom musíte být centralizovaní, nic nevlastněte, je to je o tom, že v podstatě, jak si říkal vlastně Vládě, že to o tom onboardování těch dalších masovek, které v podstatě nechtějí zvládat nějaké ty komplexity kryptoměn, o kterých ještě moc neví. Ale jako jenom chci říct, že si nemyslím, že to je, že vlastně automaticky centralizovaná jako burza potřebuje generovat profit z centralizace, jako dá se tam určitě najít i více modelů, jak generovat nějaké příjmy jakoby z podpory třeba decentralizovaných projektů. Nebo i DEXy vlastně se dají chápat do určité míry jako infrastrukturní věc, takže vlastně i centralizovaná burza může integrovat teoreticky prostě infrastrukturu DEXu a nabíznout nějaké produkty z toho pohledu. Můžeme si dovolit jednu analogii? Samozrejme, tak všetci sa zhodneme na tom, že čo dneska burzy sú, sú to proste finančné inštitúcie. Keď sa to prirovnáme k tomu tradičnému svetu a pozrieme sa na banky, áno, všetky podporujú vzdelávanie, všetky podporujú infraštruktúry, ja neviem, čo všetko. Každá banka má dneska nadačný fond alebo nadáciu, ktorou supportuje presne tieto projekty. Koľko bank úspešných poznáte, ktoré dávajú granty bitcoinovým developerom, alebo podporujú proste Bitcoin Core Development, alebo podporujú riešenia nad bitcoinom, ktorý vlastne má tú ambiciu konkurovať tým bankám. Iba taká otázka, rečnícka do pléna. Možná jenom úplně krátce bych doplnil. Já si myslím, že možná ta diskuze dosud byla dost, že my stavíme jako sex proti DEXu. A na druhou stranu, já si myslím, že obě ty entity v tom ekosystému nějakým způsobem fungují dohromady a obě mají nějakou roli. Myslím, že obecně jako centralizovaná burza, pokud věříme tomu, že tady bude ta adopce krypta nějakých dalších 5-10 let, že opravdu všichni budeme používat krypto, všechno půjde na blockchainu, tak samozřejmě se všichni posouváme směrem více DeFi než k centralizaci. Každopádně si myslím, že třeba my jako centralizovaná burza nevidíme nutně decentralizovanou burzu jako konkurenci. Je to spíš něco komplementárního a všichni tady pracujeme společně k tomu cíli, který chceme dosáhnout. Já bych možná ještě reagoval na Leu, že vlastně je pravda, že banky určitě nefinancují vývojárov, ale zrovna jsou centralizované burzy, které to robí, že jo? Určitě to je pravda a jsou, aj keď s posledným bear marketom, já jsem se zrovna nedávno přesně na toto pozerala, a napríklad Kraken mal hodne štedrý ako ten grantový program, ale s posledným bear marketom to hodne upadlo, čo ako samozrejme je pochopiteľné. Ale to je samozrejme validný point. Jo. Ja by som možno na to nadviazal vlastne s takou otázkou, že nakupovať na centralizovaných burzách je akoby jedna vec a potom je to taký ten nešvár, že si to tam akože nechávať na tých burzách. Takže či vy veríte v budúcnosť, kedy si väčšina ľudí bude držať krypto u seba? To bude taková ta budoucnost, až mi přestane denně psát 20 lidí, že poslali někomu půl bitcoinu na Facebooku, protože prostě to byla nějaká tajka s pěkným výstřihem. Jako, myslím si, že to je náš jako asi tady možná všech trošku jako sen, že ty lidi pochopí, že je potřeba mít hardwareovou peněženku, že je potřeba mít ty klíče u sebe, ale až začnou lidi přestanou ztrácet občanky a zapomínat piny ke svým kreditním kartám, pak se možná dostaneme do fáze, že budou vědět, kde mají svoje krypto a proč ho tam mají. Já bych nebyl úplně, všichni tady to asi jako děláme maximum, ale nebyl bych úplně optimista v tom, že do nějakých 3, 5, 10 let lidem jako dojde, že když mají krypto u sebe na peněžence, tak je jejich, protože tím do dneška nedošlo, že nemáme zlatý standard. Nechtějme po nich jako tolik. Já si myslím, jakoby, že tohle to není odpověď, že to A nebo B, je to nějaká škála, a myslím si, že tam bude víc jakoby toho self-custody, to jakoby rozhodně, ale nemyslím si, že self-custody, tedy vlastnění vlastně všech svých prostředků, třeba v kryptu, pokud je to i poměrně velká částka, že ne vždycky to musí být to ideální řešení pro každého. Jakoby to je můj názor, že by to bylo 100% si nemyslím, protože to ani není úplně dobrý nápad místy, takže jako myslím si, že ta centralizace a decentralizace bude vypadat trochu jinak, ten poměr bude určitě víc decentralizovaný. Ale myslím si, že ta centralizace bude hrát roli, protože prostě někdo tu odpovědnost nechce. Jakoby hodně lidí i v kryptu, já tomu věřím, že not your keys, not your coin, ale ne pro každého to je a ne všichni chtějí odpovědnost za všechno, takže jakoby často to chtějí prostě přenést na tu třetí stranu, i když si myslím, že principiálně to není ideální.
A sám jakoby si myslím, že by každý měl vlastnit svoje klíče, ale možná ne úplně každý, možná nikdo nechce. Já s tímto souhlasím a dodala bych se, ale možná tak jako prezamysleně, že možno vlastně celá ta natura toho, jako dneska si tu self-custody představujeme, tak se mení, to mení a změní. To nie je niečo, čo je tesané do kameňa a custody, ako ju poznáme dneska, tak bude takto vyzerať aj od ďalších 9 rokov, ako hovorím 9 rokov, lebo od BIP 39, to bolo v 2014, opravte ma, ak sa mýlim, že áno. Takže, a už dneska vidíme napríklad v Bitcoine tie trendy locally custodians, to znamená, ako máte nejakú treba federáciu, ktorá je zložená z firiem, alebo individuálit, kterým dôverujete a ktorá ty kľúče spravuje za vás, čo je zase niekde na tej škále od self-custody a non-custody, zase niekde s viacej smerom k tomu, čo asi všetci tady preferujeme. Takže ten trend ja vítam a dúfam, že budeme, tá inovácia na tomto poli bude pokračovať ďalej. Já bych rád ještě zmínil jednu věc. My tady všichni bojujeme ze škálovatelností. Jsme trošku s tou škálou, jsme to asociovala jak na Bitcoinu, tak na Ethereum, že jo? Jako ty lidi dneska ještě nemáme a už prostě řešíme škálovatelnost. Vidíme, jak to je, když přijdou Orbitrans, vidíme, jak to je, když se něco děje jako na jednice Ethereum. Ale zapomínáme ještě na to, že oni ty sexy nám jako hodně ulevujou. Otázka, jak bychom dneska museli už jako akutně řešit škálovatelnost těch transakcí, kdyby vlastně najednou teď takhle s tím prostě ty sexy nebyly, protože víte si, kolik tam jako je swapů, kolik tam je, že dneska ty sexy umožňují posílání mezi userama, takže tam jako simulujeme i nějakou tu on-chain aktivitu při tom posílání. A kdyby nám teď jako zavřel Kraken, Coinbase, Binance, já nevím co všechno, tak pro nás je ten problém toho škálovatelný teď jako aktuálně hodně horkej. Jo, takže ono nám ty sexy ještě trošku pomáhají a dávají nám čas na to, abychom vyřešili Lightning, abychom vyřešili další vrstvy, abychom se připravili na to, až těm lidem jednou dojde, že by to mělo být možná víc decentralizovaný. Já bych som predsa len chcel možno trošku jakoby to možno kvantifikovat tuto odpověď od vás, že představme si, že za 10 rokov, že čo je váš odhad, že tak aké percento ľudí, ktorí majú kryptomeny, si to budú držať akože vo svojej custody? Že by som chcel tie vaše názory o všetkých 4, nejaké číslo. Za jak dlouho? Za 10 let. Za 10 let si myslím, že když jako třetina lidí bude plně prostě jako self custody, tak to bude pro nás jako obrovský vítězství. A to si myslím, že ta třetina je jako, protože tady potkáváme lidi, kteří v tom jsou fundamentálně, ale ten svět je ještě prostě plnej těch spekulantů a těch lidí, kteří to krypto vnímají úplně jinak než my tady. A pro ty vždycky bude pohodlnější být prostě někde centralizovaně, protože to pro ně bude rychlejší a levnější. Takže podle mě za 10 let, když prostě jako třetinu lidí naučíme to držet u sebe, tak to bude pro nás jedna velká výhra. No, Lea, na těba jsem zvědavý. Já si naozaj netrúfam povedať a teraz vlastne prečo. Nechcem robiť odhad zajtrajška na základe včerajška. Myslím si, že sama som veľmi zvedavá, že akým spôsobom sa svet v najbližších 10 rokov zmení. A myslím si, že sa zmení veľmi rýchlo a veľmi zásadne. A to, koľko ľudí bude používať self-custody, určite bude napríklad záležať aj od toho, či vôbec budú mať, či centralizované burzy ostanú tým základným on-ramp do toho krypta. Mm-hmm. To je prvá vec. Ďalšia vec, lebo od toho potom ako priamo závisí to, či vlastne budeme vôbec schopní si z tých burz vyťahovať to krypto ako na vlastné peňaženky. A v tomto ja som absolútne neoptimistická. Takže to je určite jedna vec. A ďalšia vec potom samozrejme závisí od toho, aký príval nových užívateľov, s akými motiváciami zažijeme. A vlastne aká bude ich motivácia na to, aby sa vrhli do toho paralelného finančného systému, ktorý budujeme. Takže naozaj si netrúfam povedať. A ja samozrejme, ale ostávam iba dúfať, že to bude čo najviac. Čo páni, čo si myslíte vy? A já vlastně taky to procento nedokážu takhle říct, to je opravdu střelba úplně od boku, ale myslím si, že to bude poměrně hodně k tomu, zase jak definujeme to self-custody, jestli je to 100%, anebo prostě, že mám nějaké procento, co utrácím a pracuji s ním třeba v mobilní peněžence nebo v trezoru a zbytek mám někde jinde, protože s ním potřebuji dělat něco jiného, například si oproti tomu půjčit, ať už na DEXu nebo na CEXu.
Takže si myslím, že to může být docela dost, ale nemusí to znamenat, že každý prostě má úplně 100% self-custody. Jakoby. Mm-hmm. To je vlastně, jak říkám, jak se vracíme k těm centralizovaným burzám, já myslím, že ta role se může dost změnit, že prostě pokud člověk uvidí, že tam ta přidaná hodnota není, tak to tam prostě změní, okamžitě to pošle ven. Jakoby tam nevidím, proč by se to mělo měnit a proč by tam byly nějaké bariéry. Co tím legislativně takhle jako daleko dohlednout je nemožné téměř, ale jako co se týká minimálně Miky, to zkomplikuje, ale neznemožní to a nám určitě ne, takže jakoby to pořád bude možné vybírat. A pak pokud nabídneme nějaké produkty, které uživatelé prostě ocení víc než self-custody, tak jakoby je to varianta, pokud ne, tak pak si můžu vybrat. Nevím to číslo, ale nevím. Tome, ty zkusíš dát nějaké číslo? Si taky si úplně netroufám odpovědět, co se týče čísla, ale obecně bych řekl, že jako zase není to o tom, jestli máte hot nebo cold wallet, ale spíš o jaký máte risk management systém. Prostě není problém v tom používat oboje a mít třeba 95% svého krypta, který máte v cold wallet a 5%, který používáte na denní nebo týdenní bázi, mít hot wallet, když najdete nějakého custodian, který je zodpovědný. Jako například Kraken nikdy nebyl hacknutý a samozřejmě nikdy to se může stát a jako CEX tam máte vždycky nějaký single point of failure, ale ta security tam do určité míry je. Co se týče toho procenta, jak jsem říkal, nedokážu odhadnout, ale když jsem viděl různé jako market studies, které na to lidi vytváří, tak se očekává, že zhruba za 10 let tam ta self-custody percentage bude okolo 50%. Ale uvidíme, nechme se překvapit. Já bych jenom dodal, že jak Kraken nebyl ještě nikdy hacknutý, tak ona FTX taky umřela jenom jednou, jo, ono. Jo, do té doby vlastně jako taky jako neměla problém, což samozřejmě je, ale ono, jestli jako pro ty sexy má být motivace ten zisk, ono to pro nás nemusí být úplně špatně, protože ty sexy budou motivovaný s tím trendem a možná vymýšlet, jak prostě jako ten zisk generovat někde jinde. A jestliže bude chtít celá společnost jako být na dexech, tak ten sex bude muset něco udělat, nabídnout jiný služby nebo k tomu dát jako jiný přístup, anebo to prostě zabalit a jít pryč. Jo, pojďme ďalej. Máme teda dva různé business modely, nazvíme to, v rámci onboardingu krypta. Tak mě by zajímalo, čo sú vaše zatiaľ, čo vnímate také najväčšie výzvy, čo ste zatiaľ museli jako biznisovo čeliť, či už teda CEX alebo Vexl ako apka? Tak to Vexl je a ostane non-profit, je to vlastne dar komunite od komunity Satoshi Labs. Takže biznisový challenge per se nemáme, ale určitě jsme samozřejmě jako čelili výzvám a ta asi největší byla, my jsme naozaj chceli ostať verní tomu narrativu, že naozaj nechceme vědět nič o našich klientoch alebo teda používateľoch a nechceme vědět nič o tom, co se na té platforme děje. Má to být prostě naozaj v rukách těch používateľov a té komunity, která prostě tu aplikaci jako dennodenne scrolluje. Lenže keď máte takýto narratív a takéto hodnoty, tak ako to prináša so sebou ako naozaj netriviálne technologické ako problémy. Takže to bol pre nás asi najväčší bole hlavu a strávili sme tým ako signifikantné množstvo času, kým sme vlastne toto vyriešili. Čo páni? Jakoby za nás, tam sú, řekl bych, více věcí, některé jsou specifické českého trhu, některé jsou, řekněme, standardní, asi biznisové. Ty specifické jakoby v českém trhu je bankovní účty a vlastně bankovní partneři, to je takové věčné téma, které tady trvá už roky, takže aby jsme měli jako provozní účty a aby jsme měli vlastně pro naše uživatele kde mít finanční prostředky. To se nám podařilo vyřešit, ale je to fakticky konstantně nějaká diskuze a určitá nejistota, takže jakoby to je takový konstantní boj. Pak co se týká těch klasických biznisových problémů, tak tam je prostě problém s tím KYC a AML, které nesnáší naprosto každý, včetně nás, takže ale protože jsme zisková organizace, chceme být ziskový a musíme splnit to AML KYC regule, tak prostě to musíme tenhle proces mít. A je problematický pro uživatele, protože se musí skenovat, fotit někam něco, posílat nějaké doklady a tak dále, což je dost nepříjemné. Vidíme, že prostě s tímhle mají uživatelé největší problém. Bank ID to trošku zlepšilo, takže uživatel může využít bankovní identitu, zase je to věc toho centralizovaného světa, ale jako usnadní toho dost. Ale to jsou jakoby to docela velké výzvy, tyhle ty dvě a ta poslední je to oslovení právě těch mas, jakoby těch uživatelů, kteří nejsou technicky zdatní, mají nějaké limity, co se týká finanční gramotnosti. Ani to krypto, ani nejsou z IT, takže jakoby jak tyhle ty lidi aspoň částečně onboardovat do toho. Snažíme se vzdělávat, máme nějakou kryptoměnovou akademii a tak dál, ale to jsou takové docela dlouhodobé jakoby procesy, které mají přinesou ovoce.
za pár let nebo možná nikdy, takže jako je to takový boj, ale jakoby děláme to rádi a děláme to teď relativně nově, takže jsou takové, řekl bych, největší výzvy. Je jich víc, ale tak jsou ty největší. Tome, ty nám řekni, že to byla největší taká výzva, takovou globálnou společnost jako vy řešit. Já myslím, že ty výzvy jsou do velké míry stejné, co zmiňoval už Martin. To, jakým způsobem do krypta přineseme víc lidí a nějakým způsobem zvětšíme to povědomí o kryptu, jeho benefity a tak dále. A možná za druhé, tady už bylo hodně řečeno o regulaci v jiných panelech a tak dále, ale to, jakým způsobem jako burza budete navigovat ten regulatorní, nový regulatorní rámec a jak budete spolupracovat s regulátory, je určitě další challenge, se kterou se interně potýkáme. Láďo? Oni ty decentralizované aplikace mají těch výzev teď aktuálně asi úplně jako nejvíc, že jo? Protože pokud chcete používat decentralizované směnárny a další jako všemožné nástroje, tak tam potřebujete mít ty uživatele vzdělaný. Určitě jako víc než ty, který prostě si jdou poprvé koupit krypto, ať na CEX, anebo jako vyvexlujete, že jo. To je věc číslo jedna, takže ty lidi musíte kontinuálně vzdělávat. Další věc je ta, že vlastně u těch decentralizovaných aplikací pořád chybí ten onboard, takže my vlastně ty DEXy můžou buď využívat uživatele, který tam přes CEX si nalili ten fiat, nebo který třeba použili vexl a vyvexlovali, nebo který vyvexlovali jako face to face za stablecoiny, protože mě dneska vlastně stablecoiny pro ten vexl jako takovej přijdou nejideálnější, protože nemusíme řešit náladu na marketu, že jo, ono zase jako v bull marketu hodně lidí by jako tahalo ten vexl, že jo, fiat k sobě a ty bitcoiny Ethery by jako posílali. Tu protistranu strašně špatně chytáte, že jo, až bude stát Bitcoin 100 000, tak ten vexl bude o trošku těžší. Když stát Bitcoin teď 16, tak zase obráceně to jako byla práce, takže za mě třeba stablecoiny jsou pro geniální nástroj teď pro ten onboard, pro ten vexl jako takovej, protože neřešíte kurzový posun a tak dál, ale tohle to jsou vlastně bolízky těch dexů, že my vlastně neumíme decentralizovaně vlez dovnitř. Buď musíme s někým vyvexlovat, anebo musíme použít nějakou centralizovanou službu. Keď sa bavíme o tých burzách, tak vy musíte robiť KYC, čo má teda asi pomerne jasné nevýhody, ale sú možno aj nejaké výhody spojené s týmto prístupom, okrem toho, že ste compliant, ale z pohľadu užívateľa? Jakoby za mě, kdybych zmínil jednu, tak to je jakoby ta, která dá se chápat jako výhoda i nevýhoda. Výhoda je ta, že vlastně člověk, pokud ztratí seed ke svým kryptoměnám nebo tak, když má vlastně jako self-custody, tak mu třeba jakoby občanka nepomůže. No. V našem případě by mu to mohlo pomoci v případě, že by zapomněl heslo, tak si může požádat o obnovení e-mailu. Jako součástí toho musí člověk projít tím KYC, ale tohle je taková jakože určitá softová výhoda, ale nemyslím si, že jich je popravdě jakoby tolik, no. Pokud zase nebudeme řešit teď ten centralizovaný svět, anti-money laundering, opravdu, že to má nebo nemá nějaký smysl, to je asi debata na díl, ale jako nemyslím si, že jich má zase tolik, opravdě. No. Na čo narážam ja je, že som sa stretol vlastne so situáciami, kedy ľudia, ktorí si anonymne kúpili kryptomeny a o pár rokov ich chceli predať a vykešovať to do banky a nevedeli zdokladovať, kedy a ako to kúpili, tak to nemohli spraviť. Takže akože v tomto prípade tá anonymný nákup kryptomien vlastne im spôsobuje skôr problémy. Takže či ako to napríklad možno Lea, ty vnímaš toto? To je taký problém, který má niekoľko rovin, samozřejmě zase se vracíme k tomu, jaká je motivácia uživatelů to, ten Bitcoin alebo to krypto prostě nakúpiť a držať a či ho chce používať, alebo si kúpiť Lambo. A keď si chce za to kúpiť Lambo, tak naozaj asi jednoduchšie prostě je to nakúpiť niekde, potom držať jak hluchý dvere, potom to predať a potom prostě mať ten záznam z tej burzy, že aha, tak tu som to nakúpil, tu som to predal, tu som z toho zaplatil daň a teraz platím za to Lambo. Prísť s igelitkou kešu do Porsche alebo do... A povedať, tak, ja, tak som tu, tak neviem, či to bude fungovať. Jedným dýchom ale dodávam, že podľa mňa ja si myslím, že stále je o mnoho jednoduchšie to, čo máte nakúpené anonymne, kicnúť, ako zbaviť sa toho záznamu, že ste raz niečo kicli a že ste niekde odovzdali svoje údaje a že ste ich nechali ležať nejakej tretej strane, nejakej inštitúcie, ktorá s nimi potom nakladala ďalej.
různými způsoby, či už vědomé, alebo nevědomé. Jo, takže jako tam samozřejmě, ako vravím, je to mnoho vrstev na ty problém a já se skôr prikladám k tomu, asi nejstrategickejšie je mať aj to a potom se zariadiť podle toho, ako to komu vyhovuje. Pre mňa osobně já vzhľadom na moju motiváciu, prečo som v Bitcoine, nepotrebujem alebo jako nemám záujem prostě ísť a niekde jako nahlásiť, že to, tak toto je môj Bitcoin. Neviem si predstaviť, prečo by som to potrebovala. A vlastne môj problém toto absolútne vlastne ako, nevidím toto ako môj potenciálny problém v budúcnosti, ale verím, že to môže byť problém pre mnohých ľudí. Napadá ma ešte vlastne, aby som odpovedala na tvoju pôvodnú otázku, tak ma napadá, že ešte vlastne na službách, ako je práve CoinMate, alebo vlastne všeobecne centralizované burzy, tak je o mnoho jednoduchšie vyriešiť otázku napríklad ako dedenia, jo? Akože v prípade skonu nejakého toho hodlera, tak vlastne ako sa dostať k tým prostriedkom, ktoré on tam má uložené, to môže byť ako dobrý argument, prečo to mať ako práve nakúpené cez takúto inštitúciu, zvlášť pre prípady, kedy ten hodler to nemá nejakým spôsobom ošetrené, tento proces, čo sa stane vlastne a akým spôsobom po jeho smrti, prípadne v tom procese alebo v tých inštrukciách, ako postupovať, urobiť nejakú, nedaj Bože, chybu, tak ako bohužiaľ. To je potom veľký špatný. A ďalšie, čo ma napadá ako potenciálny problém vlastne toho Bitcoinu bez KYC alebo potenciálny problém. Možno ako výhoda držať to inštitucionálne, tak je pre firmy z pohľadu nejakého ako účetnictví a tak ďalej. Přesně, jako všechno má dvě strany. Je potřeba ještě si uvědomit, že vlastně většina podvodníků takových, těch jsou třeba na aukrou, že jo, a chtějí tam po vás něco vám prodat, aniž by vám to poslali a chtějí to v tom kryptu, tak vlastně tyhle ty podvodníci využívají právě těch burz, kde ten kic ještě není. Pošlete mi to, že jo, sem a vlastně je to pro ně jediná cesta, jak ty lidi můžou okrást. Takže pokud by byl kic na všech burzách, tak tohle to nějakým způsobem asi omezí i ty aktivity těch podvodníků, byť oni by si našli určitě jiný způsob. A další věc je prostě ta, že my tady zase sedíme možná lidi, kteří máme 99% svého majetku jako v kryptu, používáme to, platíme mezi sebou, ale pokud si pak přiznáme, že žijeme v nějakém právním státě, kde je potřeba nějaký ty daně platit, ať se nám to líbí nebo ne, a o tom se můžeme jako hodinové debaty, tak prostě tady jsme, asi bychom ty pravidla té hry měli nějakým způsobem aspoň trošku dodržovat a my prostě jako lidi fungujeme tak, že to budeme dělat, až na nám bude nějaký ten prst. Ono asi, kdyby jsme jako každý se něco málo občas jako zdanili a poslali, tak taky ty tlaky na to kicnutí nebudou takový, jaký jsou jako dneska. Takže nás to taky možná trošku tlačí k tomu něco tomu státu dát, byť bych mu taky nejradši nic nedal. Jako samozřejmě nejlepší cesta je, samozřejmě mám nějaký peníze kicnutý, mám nějaký peněženky, o kterých nikdo nikdy neví, že jo? Protože výhoda blockchainu, že vidíme všechno, je vlastně jako jednou z jeho nevýhod, že jo? Nechceme přesně jako ukázat jednu peněženku, na kterou se nám potom budou dívat dalších 50 let lidí jako ze státní správy. Těch problémů tam je hodně, myslím si, že ten kic je hodně přehnaný, ale asi bychom tam našli jako nějaký pozitiva. Za mě teda ty negativa jako zatím převažují. Ale já si vzpomenul vlastně, že je oveľa ľahšie, keď už má člověk anonymné krypto, si to potom jakože kicnout v nějakom bodě, jako opačně. Že to mi vlastně připomenulo otázku, že ako dlho centralizované burzy uchovávajú tie záznamy o ľuďoch, lebo tam je nejaká doba, nie? Po ktorej by ste už môžete vymazať tie dáta. Nie, sú tam nejaké doby, ja bych teď nevím přesně to číslo, to bych řekl pravdu, je to několik let, takže jakoby samozřejmě tam je určité riziko z tohohle, že samozřejmě jako centralizovaná burza musíme jako uchovávat tyhle informace a samozřejmě s příchodem pak Miky, až se k tomu asi taky dostaneme k tomu tématu, tak tam těch informací, co budeme muset trackovat třeba o nějakých transakcích mezi burzami bude ještě víc a díky Trevor Rule. Takže jako to se dá chápat jako do určité míry na nějaké jakoby negativum, což je opět společné jakoby s tradičním světem financí. No. Takže jakoby, jelikož jsme jakoby ten sex, ten předěl mezi tím novým světem a novou infrastrukturou a tím starým světem, tak jako máme to dobré i to špatné částečně jakoby z těch obou světů. Snažíme se, aby převažovalo to dobré, ale v podstatě nějaká tato rizika tam bohužel jsou a jako vyhnout se jim je velice obtížné, tak aby jsme byli v souladu s tím, co s čím v souladu musíme být. Já si myslím, že většinou je to 5-6 let. Tome, můžeš nám něco k tomu? Myslím, že my jako
když operujete v několika jako jurisdictions, tak my pouze držíme data tak dlouho, jak musíme. Záleží to od země od země. Takže nechtěl bych říkat žádný specifický údaj, ale možná ještě, co bych doplnil jako jedno možná pozitivum pro KYC, je, že centralizovaná burza nedělá KYC proto, že by chtěla, ale protože samozřejmě musí a musí spolupracovat s tím regulátorem. A to pozitivum, které ještě nikdo nezmínil, možná pro někoho pozitivum, je to, že co se děje potom, když burza kolektuje vaše informace, tak je tam nějaký holistický proces, assessment toho, kde jste získal ty peníze, z jaké peněženky přišly a tak dále. A tím pádem je tam nějaký, řekněme, limit toho, že víte, že například neobchodujete s někým, kdo ty peníze získal nelegálně nebo kdo je někde ukradl a tak dále. Protože samozřejmě tam funguje relativně komprehensivní blacklisting toho, že vy potom, když teda tradujete na té burze, která dělá KYC pro všechny, tak víte, že tradujete s někým, kdo, řekněme, prošel tím KYC a tím pádem nemá žádnou špatnou minulost. OK. Mohla by som jednu poznámku k tomu? Ja by som bola rada, keby to tu zaznelo, lebo mám pocit, že sa dostávame do takej polarizácie, kedy na jednej strane máme ten peer-to-peer Bitcoin a peer-to-peer krypto ako niečo, čo by sa nemalo, je ilegálne, je také trochu shady, nikdy neviete, čo sa vám stane. A na druhej strane potom máme ten čistočky, proste čistočky krypto z toho sexu, kde to máte všetko proste tak, ako má byť, s kostolným poriadkom. A tak toto nie je, ako znova apelujem na to, že je to škála, a proste mať Bitcoin iba tak, že vám ho predá nejaký vexlák tuto pred Gabriel Loci, na tom nie je nič nelegálne. Je to úplne normálne, nemáte z toho mať prečo, aký problém. Akurát proste ste si do toho obchodu, do toho samotného nákupu toho Bitcoinu alebo toho krypta nezaniesli tú komplexitu toho KYC, ale nie je na tom nič, čo by ste vlastne mali mať ako nejaké vrásky alebo vyrážky. Ale čo ma teraz napadá v tejto súvislosti je, že keď ten človek väčšinou to vexluje, tak nevie, aký majú pôvod tie bitcoiny a môže sa mu stať, že teda získa nejaké bitcoiny, ktoré môžu mať šedú minulosť a následne s nimi môže mať problém v iných službách napríklad, hej? Že to je možno otázka aj na pánov z burz, že ak máte nejaký risk management v tomto, hej, že aké bitcoiny sú ok a aké nie sú ok, možno na koľko hopov to musí byť tejtnuté, aby to bolo ok pre vás. Ale ja neviem, ja si úplne nedokážu predstaviť, jestli ste bavím o niekom, kto má ako ty bitcoiny nebo jakýkoliv krypto opravdu shady a bavíme sa o niečom, co je silne za hranou. Ja si trošku myslím, že to není ani človek, ktorý bude obchodovať na Vexlu a že to není ani človek, ktorý príde ke mne do komunity a s niekým si dá spicha na Václaváku a vyvexlujou to. Jo, jako pokud se bavíme opravdu nějakým jako špinavým krypto z nějaký jako nelegální trestní činnosti, to se točí asi úplně jako jinýma věcma, že se ty bitcoiny jako dostanou k nám, že by jako fakt někdo si ten stáhnul Vexl jako z nějakého opravdu šmejdů. Ty lidi jako někoho okradou, udělají na tom bambilion a pak vlastně přemýšlí, jak to jako dostanou ven a myslím si, že ty prachy se asi propídají někam úplně jinam. Jo. Pozor, toto je ohromná simplifikácia, ktorá môže mať ako nemilé dôsledky, keď niekto nad tým bude takto premyšľať a podľa toho sa zariadi. Nie je to žiadna finančná rada, ale za mňa... V prvom rade, čo je to tejtnutý Bitcoin? To je Bitcoin, ktorý je na nejakom sankčnom zozname z nejakého dôvodu. Sankčný zoznam vydávajú proste rôzne inštitúcie v západnom svete. Na tom bitcoine, na tom chaine nie je napísané, že je nejaký šedý, čierny, modrý alebo nejaký tomu bitcoinu, je to úplne jedno, jo? Takže keď s ním prídete do Afriky a budete s ním platiť, tak nikoho nebude zaujímať, že je niekde v Holandsku z nejakého sankčného zoznamu, už s akýmkoľvek dôvodom. Ja samozrejme, ale nejak nespochybňujem validitu tých sankčných zoznamov. Áno, väčšina týchto takýchto bitcoinov pochádza z trestnej činnosti. Napríklad, ja neviem, ako typicky sú to severokorejské hackery a tak ďalej. Takže oni majú odôvodnenie. A to som chcela možno iba na vysvetlenie, čo si predstavujem pod špinavým bitcoinom. A teraz naviažem na to, čo si hovoril ty, Vláďa. Špinavý bitcoin, alebo bitcoin z takéhoto zoznamu,
môžete dostať aj z ATM-ka. Ja viem sama o takomto prípade, kedy sa to stalo. Jo? To proste tako, nikdy neviete. A možno tú otázku otočím. Takže iba som chcela vyvrátiť tú, ako... Ja som chcela iba ako keby vyvrátiť tú ideu toho, že máme tu nejakého proste shady, neviem, typka hitmana, ktorý ide do kunratického lesa, môjho obľúbeného, predávať špinavé bitcoiny. To takto proste nefunguje, jo? Tak a možno tú otázku iba trošičku otočím. A ja by som sa obávala, a to napríklad zrovna o tých decentralizovaných burz, ktoré prichádzajú do styku s fiatom a nepoznáte protistranu, že dostanete špinavý fiat. Lebo to je o mnoho horšie, keď vy príjmete peniaze na svoj účet a máte ten jasný link od niekoho, kto bol treba sprozekuovaný za jointa v Singapúre, a to je, kde by bol odsúdený, povedzme, ako fakt, že na 20 rokov, kde to je proste veľmi silne, silne ilegálne. A vy máte link s takýmto človekom, ktorý je odsúdený za drogovú trestnú činnosť, tak ste oflegovaní naprieč tým bankovým systémom navždy. A to je podľa mňa oveľa väčší problém, ako že máte nejaký bitcoin, ktorý proste niekde, ako vravím, v Holandsku, niekto napísal na sankčný zoznam. Já bych taky upřesnil, ono z Dexu si vlastně ten fiat ani nevytáhnete, protože tuhle věc, aby to takhle fungovalo, aby jste si na Dexu přišla a to naučit, to ještě bohužel nikdo nevymyslel. Kdyby to myslel, byla by to pecka, takže stejně jako na tom Dexu, že jo, tradujete to krypto za krypto, fiat, Dex, kde byste jako vyměnili Ether za české koruny a ty vám přišli na peněženku, to jsem asi jako nenašel, že jo, zase to jdeme přes nějakýho, je přes nějaký jako rampy centralizovaný, že jo, pořád do Dexu a z Dexu můžeme jít pouze centralizovanou cestou, decentralizovaná ještě jako neexistuje, takže opět by se to prostě museli s někým jako někde vyvexlovat, za nějaký prachy museli by vám pošlat na účet, že jo, ale jsme zase u toho Vexlu, nejsme u toho Dexu, ten to prostě ještě neumožňuje tyhle cesty. To je pravda, máme, lebo, já jsem narážitá takto, neviem, ako to funguje na Dexoho, ktorý hovoríš ty, ale ja som mala na mysli napríklad BISC, jo, kde proste je bežná tá platba po internete. Jo, tak to, aby som upresnila. Neviem, ja teda neviem, o akých Dexoch hovoríš ty. A ja som práve ten šedý Bitcoin myslel tak, ako že bych si ho šel kúpiť od niekoho, nemyslel som původ z toho tokenu ako takovýho, myslel som původ toho človeka, s ktorým bych chtěl vexlovať, pretože když si proste kúpíš Chanel voňavku a prodá ti někdo do jí ukrad z drogerky, tak ta voňavka má stejnou validitu, jako tady si ji půjdeš koupit sama a pak je samozřejmě morální věc, jestli si ji od toho zloděje budu chtít koupit nebo ne. To jsem myslel tím jako obchodováním někde vexlováním s nějakýma jako šedým kryptem. Jo, to, že vlastně ty lidi jsou jako morálně špatně, nemyslel jsem původ toho tokenu a přesně tak si myslím, že nějaký jako skemer nepůjde svoje naskenovaný krypto prostě prodávat do těch komunit a vexlovat to někde jako peer-to-peer. Jo, to byla ta moje myšlenka původní. Pani, k této téme něco? Jakoby co se týká tohoto tématu, tam taky bych to rozdělil na ty dvě části, jako nějaký ten vyloženě exit scam, že někdo prostě udělá nějaký velký scam a potom přes nás chce jakoby takzvaně exit liquidity, takže vystoupit, to se nám stává naprosto minimálně, samozřejmě musíme kontrolovat tyhle sankční seznamy, jak zmiňoval Lea, ale jakoby příliš se to nestává, jako není to nějaké obrovské téma, že by to tvořilo nějakou obrovskou část nějaké compliance práce, není to tolik případů, nebo skoro žádné v tomhle ohledu. A pak vlastně je ten druhý proces, tedy, jak jsi zmiňoval, Davide, ty hopy, tam nebudu chodit, jako zacházet do detailu, to samozřejmě také prověřujeme, ale není to nikdy jakoby jenom to, no, není to, že koukáme jenom na tenhle ten faktor, protože existují nějaké nástroje, které sledují tu aktivitu, ale je to o tom, že vlastně celý ten KYC AML proces jako dohromady, takže i o historii toho člověka, co se týká toho fiatu, kde vzal ty prostředky fiatové a tak dál. A tohle jakožto dohromady tvoří nějaký celek, který se pak vyhodnocuje jakoby z pohledu compliance. Takže je to jeden faktor, na který se kouká, ale zase nemůžu říkat nějaká konkrétní čísla, ale není to nic zásadního, jo? Není to jako něco, co řekneme, my tady musíme reportovat tady milion podezřelých aktivit. Jakoby to je opravdu relativně random, relativně málo. To jako není takový problém, nebo nevnímám to tak zdat. Jakoby. Tome? Já myslím, že už všechno na tohle téma bylo skoro řečeno, takže to můžeme se posunout dál. Dobre, tak pojďme možná na ten Vexl trochu viac, ale vy teda nerobíte KYC, tak ako vlastně řešíte identitu a reputáciu vo Vexli? To je velmi dobrá otázka. Myslím, že jsme dobře nastěnili ty jako problémy těch sexov, těch dexov a to je přesně to, na co jsme se pozerali, co stojí za tou motiváciou vlastně k tomu Vexlu. A typicky u těch decentralizovaných burz tak vlastně ten problém u toho peer-to-peer riešenia je ta reputácia. Jo? A vlastně v čom je ten problém? No, ta reputácia je, ja by som ju nazvala syntetická, v zmysle,
ona vzniká iba na základe proste nejakých, ako je nepredikovateľná, je manipulovateľná a vlastne to, že niekto má, ako napríklad nejaký predajca na bisku, má 5000 dobrých hodnotení, to ešte neznamená, že 5000 prvý obchod bude validný, že napríklad tých 5000 prvých obchodov nebolo treba ako s nejakým agentom nejakej trojpísmenkovej agentúry alebo s niekým práve, kto tam treba ako prevádzkuje nejakú nelegálnu činnosť. Jo, že vlastne je tam problém s tou anonymitou tej protistrany. A my sme sa vlastne zamýšľali nad tým, ako zachovať to súkromie vás ako osoby u toho obchodu samotného, ale súčasne dať vám to bezpečie, ktoré ponúka reputácia protistrany, ktorá je proste práve nemanipulovateľná a práve validovateľná. A prišlo nám, že, alebo tá naša idea bola, že by bolo skvelé skúsiť zobrať tú reálnu reputáciu, ktorú každý z nás má, ktorá je daná tým, že sa pohybujeme v nejakej sociálnej bubline v skutočnom svete a skúsiť ju preniesť do tej aplikácie. Takže toto je presne Vexl a týmto je Vexl unikátny, že vlastne tú reputáciu máme z toho skutočného sveta. A vlastne robíme to tak, že človek sa ku nám prihlási nejakým telefónnym číslom a preferovanie svojim vlastným, o chvíľku sa dostanem k tomu prečo, prihlási sa svojim číslom, nahrá svoj kontakt list, ktorý my hešujeme a v rámci tohto kontakt listu potom my vytvoríme sociálnu sieť a v rámci tejto sociálnej siete my zobrazujeme nielen vašim kontaktom, ale aj kontaktom kontaktov, nabídky v tej ktorej sociálnej bubline. Ale vždy iba tej vašej príslušnej. Vždy vidíte nabídky iba svojich kontaktov alebo kontaktov. A vlastne, keď sa na tým zamyslíte, tak je to hrozne geniálne, lebo vy viete, že nabídky, ktoré máte na tom marketplace, sú vždy z nejakého vašeho skutočného okolia. A tá osoba, s ktorou sa bavíte, a viete, že vždy sa bavíte iba s osobou, tak viete, že to je skutočný človek, ktorý je inherentne motivovaný sa na tej platforme správať slušne. Pretože, keď sa nebude správať slušne, treba raz vás podvedie, tak bude vlastne ostrakizovaný v tom skutočnom svete. A to nikto nechce. My sme sociálne bytosti. My nechceme, aby nás niekto rozprával, že sme jantár, hej? Takže to je vlastne to krásne. Ono vlastne na prvé počutie to znie hrozne jednoduché, je to také, ale keď sa na tým zamyslíte, tak je to geniálne. Takže vlastne takto, toto je reputácia Vexlu, je to, ako ťa berú ľudia v tvojom skutočnom svete. OK. Sú možno nejaké alternatívy k Vexlu v globálne dostupné nejaké? Sú rôzne, ako Local Bitcoins, bohužiaľ, RIP nedávno zavrelo, to bolo vo februári, myslím, tohto roku. Takže to bolo také, ako bol taký, povedzme, starý otec týchto riešení. A potom sú rôzne decentralizované burzy, ale myslím, že žiadne z týchto riešení nemá ako takto revolučný prístup k tej reputácii. Vždy tam je problém s fiatom a vždy tam je problém s reputáciou. A koho teraz vnímaš takú vašu konkurenciu hlavne? Je to ten BISK hlavne? Alebo? Sú rôzne iniciatívy, zvlášť povedzme v tom bitcoinovom odvetví, na ktoré sa pozerám, lebo mi prídu akademicky zaujímavé. Ale väčšinou sú v štádiu, že nemajú ešte ani meno, že bol to určite Paxful, ale ten tiež nedávno zavrel, ale toto nutno povedať, že Paxful bol plne KYC, aj keď bol peer-to-peer, tak to bol plne KYC. Takže ten bol pre nás konkurenciou zvlášť ako v Afrike, tam bol veľmi rozšírený, alebo vo všeobecnosti na globálnom juhu. A potom sledujem vlastne tieto ako rôzne akademické projekty, ono rozdiel proti Vexlu je, že my máme o aplikáciu viacej, oni majú zatiaľ white paper, ale určite sú zaujímavé prístupy práve, ktoré utilizujú napríklad Nostr. Mm-hmm. Takže na ktorý aj my sme sa pozerali, než sme vlastne prišli s aktuálnou verziou tej architektúry aplikácie, ktorú máme. Ale tým, že vlastne oni začínajú teraz, tak začínajú s Nostrom, ktorý je o rok a pol starší, rok a pol starší ako ten Nostr, na ktorý sme sa my pozerali pred rokom a pol. Mm-hmm. Takže
Nemám ako meno konkrétne. Jo, ja by potom zaujímalo vlastne asi na všetkých troch teraz, ale kľudne aj ty povedz niečo. Že aké sú vaše možno nejaké ďalšie plány, stratégie a možno aj z pohľadu nejakých features, ktoré budeme môcť vidieť v nejakej blízkej budúcnosti vo vašich službách. Neviem, kto chce začať s týmto. Ja môžem začít. Co sa teda týka té blízké budoucnosti, a tam je důležitá ta regulace, což nezní moc sexy, ale pro nás je to důležitý i pro naše uživatele, aby jsme mohli fungovat i také po té době, po tom roce 2025. A co se týká těch feature, jakoby nebude to úplně cool, nebo není to úplně cool ve smyslu tom, že jste tady slyšeli v předchozích dvou dnech o NFTs a nových metaverse, tyhle hrozně cool jako slovech. A já si myslím, že jakoby pro nás, pro CoinMate, protože my máme tu vizi, každý by měl vlastnit krypto, tak si nemyslíme, že jako naše uživatele uvádět jakoby do krypta rovnou těmihle komplikacemi dává smysl, co se týká té naší vize alespoň. Takže si myslím, že ty naše produkty, neřeknu úplně konkrétně, vlastně jediný konkrétní, co jsme teď launchli, vlastně včera to zmiňoval i Roman, bylo vlastně spoření, což jakoby je něco novějšího, co jsme teď vlastně představili. A co se týká všeobecně té vize, tak já si nemyslím, že to budou zase jako úplně cool produkty, ale jde o to, jakým způsobem budou představeny, jakým způsobem budou integrovány do těch workflow a do těch procesů, které uživatelé běžně mají, jako jsou platby, jako je právě to spoření, jako je nákup. Takže je to spíš změna toho uživatelského prostředí a případně integrace, třeba je provázání malinko víc s tím světem tradičních financí. Mm-hmm. Protože jak jsme se tady bavili a zmiňoval to, myslím, i Tomáš, tak jakoby to oslovení té masy klientů, kteří tam ještě nejsou, je složité a často to vyžaduje i třeba partnerství s nějakými partnery z toho tradičního světa a podobně, takže pro nás bude důležité i možná více jakoby ty instituce B2B, případně i velcí jakoby klienti ve smyslu nákupu v řádech desítek, stovek milionů korun, tedy OTC desk a podobně, takže takhle o tom taky přemýšlíme, ale opravdu ty relativně jednoduché produkty udělané dobře na ty základní kryptoměny například a tak dále, to znamená nesnažit se předběhnout trh, my jako nikdy nebudeme asi obrovský teď v nejbližších dvou letech jako Binance nebo Kraken, jo? Takže musíme být trošku realisti, takže jakoby spíš než abychom se snažili udělat milion produktů, tak je důležité udělat pár prostě pořádně a aby ty uživatelé chtěli používat, byli jednoduchý, nespálili se, bylo to compliant. Prostě. Tomáši, čo chystá Kraken do budúcna? Ja si pamätám, ale neviem, opravme, či to bola iba chýra, alebo že to je realita, že aj bankovú licenciu ste chceli získať. Takže čo je váš plán? Tak globálne my sme bankovní licenci už získali ako první kryptoburza a stejne tak ne v Čechách teda, abych to upřesnil. Ale ne obecne, myslím si, že my se na to koukáme, co se týče většího ekosystému, takže ano, my jsme začali v roce 2011 jako tradiční spotová burza, prodej, nákup kryptoměn a tak dále, ale postupem času samozřejmě se ten ekosystém vyvíjí a snažíme se vytvořit nějakou větší suite těch produktů, kde ten uživatel bude moct, řekněme, dělat prakticky všechno, co bude chtít v tom ekosystému z jedné platformy. Uh-huh. Lea, čo vy, chystáte? Tak u nás je to hodně perné teraz poslednú dobu. Vlastně Vexl má teraz o pár dní, 10 mesiacov. My jsme ho vydávali, já jsem to už spomínala několikrát, my jsme ho vydávali jako MVP, takzvaný minimum viable product. Tak naozaj aplikácia, ktorá je orezaná na to najnutnejšie. Ako nečakali sme úplne, že to budeme takýto úspech, ako to malo v Česku a na Slovensku. Takže vlastne my sme sa venovali niekoľko mesiacov naozaj ako zberu toho feedbacku od tých užívateľov, ktoré sme zapracovali a tá najväčšia výzva bude vydať novú aplikáciu, ktorú ja už mám, ja už ju používam, takže už je ako dostupná pre nejaký ako interný okruh testerov. A spolu s vydaním tejto novej aplikácie bude samozrejme súvisieť aj predstavenie Vexlu na ďalších trhoch, a to sa stane na BTC Prague. Takže kto by chcel vidieť globálny launch ďalšieho českého produktu, tak na BTC Prague. Super. My sme sa zatiaľ ešte nedostali k reguláciám, ale asi máme tu na to otázku z publika, či majú teda CEXy povinnosť reportovať transakcie finančnému úradu, podobne ako akciové burzy. Tak môžete na toto odpovedať a potom vlastne môžete rovno možno aj spomnúť Miku a ako ju vnímate v kontexte vášho biznisu.
Jakoby, co se týká reportingu, tak tam primárně s čím se jakoby setkáváme, tak to je v případě nějakého vyšetřování jednotlivců, to znamená, pokud nás kontaktuje nějaký kontrolní úřad nebo policie České republiky, tak máme povinnost spolupracovat, takže samozřejmě tam musíme jako poskytnout tu součinnost, to je relativně běžná činnost, takže jakoby tu povinnost máme tady pro ty případy. Co se týká té MIKy, my vlastně se budeme snažit, že vlastně ta MIKa je relativně ještě obecná, to je vlastně ten úvodní předpis na evropské úrovni a teď se budou připravovat ty prováděcí předpisy, které vlastně budou tím mnohem důležitějším pro nás, protože definují, jak to bude přesně vypadat u nás. A tam vlastně, takže ještě nevíme ty detailní požadavky vlastně na ty burzy, ale jediné, co víme třeba z toho v rámci tohohle dotazu, je ten travel rule, tedy že vlastně v případě přeposílání prostředků mezi burzami, tak se budou muset vyměňovat i informace o těch odesílatelích, podobně jako to v bankovním systému. A self-hosted peněženky, tedy self-custody nejsou ošetřeny, takže... Ale detaily tady k tomu ještě nemám. Tomáši, vy jako vyměňujete MIKu? Ne, asi k tomu není co předat, ale obecně asi ta otázka byla na to, jestli jako centralizovaná burza nějakým způsobem spolupracujete s law enforcement nebo s úřady a tak dále. A to samozřejmě jako firma musíte. Takže... Tam možno, naša otázka smerovala je, že či jakoby hneď kontinuálně reportujete všetko, alebo je to skôr per request, keď vás oslovia. To je možno ten rozdiel, ktorý teraz je medzi burzami, kryptomenovými a finančnými inštitúciami. Je relativně složitá otázka, protože záleží na mnoho ostatních věcech, ale standardně přemýšlím, jak to simplifikovat, ale jakoby proaktivně mám za to, že to burza nedělá takovýmhle způsobem, že spíš, když vám přijde law enforcement request, tak vy na něj samozřejmě reagujete a mluvíte s tou autoritou, ale jinak ne. No nicméně podle nějakých 14 tady informací to vypadá, že se v Unii dohodli a za nějakých 5 let tuším budou burzy nutné reportovat kontinuálně povinně, stejně jako to mají dneska Airbnbčka, Bookingy a všechny tyhle ty věci, takže ono se tomu nevyhneme a já mám třeba v komunitě jednoho kluka, který dělá na u policie a právě řeší tyhle ty věci, řeší krypto a jak se tady všichni myslíme, že vlastně když budeme někde na Binance, tak jsme úplně jako v pohodě, protože na nějaký čecháčky kašlou. Tak on to prostě vypadá tak, že ten policajt pošle ten e-mail do té Binance bez nějakých soudních příkazů a řekne o tohle Pepíka Nováka, prostě chci ty transakce a druhý den má prostě kompletní CSVčko od Binance, takže tyhle ty jako globální burzy opravdu spolupracují s těma orgánama velmi, velmi jako kamarádsky a možná i bez kolikrát dokladů, který by jako nutně potřebovali, protože samozřejmě si nechtějí dělat nepřátele. A brzo prostě budu reportovat o každý transakci, což prostě není úplně dobře, že jo. Možná, když se bavíme o té regulaci, tak ještě dobré vzpomenout možno, aký to bude mít vplyv na anonymné kryptomeny. Viacero burz delistuje některé anonymné kryptomeny. Ako to máte vy a ako vnímáte, že myslíte, že se dočkáme času, kedy to bude úplně zakázané, ty anonymné kryptomeny? Chce začít, Tomáš. tohle je složitá otázka, asi bych nekomentoval. Nechám na Martina. díky. z toho pohledu, jakoby, co můžu říct, tak vlastně to bude, já si myslím, jakoby, jo, nechci říkat, že to je přímo z té legislativy, nejsem právník, ale myslím si, že to problém trochu bude. Je to dáno i tím, že když se podíváme na naše business partnery v zahraničí, s kterými jednáme o nějakých dalších produktech, tak už ti třeba dopředu a ty právě si coiny nelistují vůbec, nebo s nimi nepracují, protože zprávy už dopředu si připravují na to, že to nebude úplně ideální. Takže nedokážu finálně jako odpovědět, ale myslím si, že ta tendence na ty právě si coiny v rámci centralizovaných řešení bude tam podle mě trošku tlak na to v podstatě se jich zbavit svým způsobem. A popravdě na naší burze my jsme měli vlastně Dash a taky jsme ho delistovali z jiných důvodů, bylo to z důvodu toho, že se příliš neobchodoval a v té době možná teď jsou jiné. Ale finálně neznám odpověď na tuhle otázku, ale myslím si, že ten tlak tam bude jakoby možná i regulatorní trošku pozadit tyhle z těch právě sekundy. To asi možno nahrá do karet Vexlu potenciálne. Ja som chcela taký bon mot, že privacy coiny boli nedávno, myslím, že to je tak pol roka, zakázané v Spojených arabských emirátoch.
A môžem povedať, že z toho, čo som videla, tie privacy coiny si to vôbec nevšimli v tých Emirátoch. Jako já si myslím, že jít obchodovat privátní token na centralizovanou burzu je jako jít v kukle vykrást benzínku a nechat jim tam na pokladně občanku a odejít. Jo. Jako lidi, kteří chtějí používat anonymní coiny, tak tomu mají pádní důvody a myslím si, že uživatelé anonymních coinů nejsou vyznavači centralizovaných řešení. Takže to, že se to delistuje, naopak si myslím, že může těm tokenům pomoct, protože se najednou o tom všude píše. Máte teďka plní články jako Monera, Secretu, já nevím čeho všeho a teď ty lidi řeknou, hele, jasně, ono na těch burzách není a ono to je anonymní a možná, že vlastně tyhle ty restrikce ještě víc jako přidávají těm tokenům na popularitě, ale myslím si, že jako listing nebo delisting má možná vliv pro nějaký tradery, ale pro lidi, kteří to používají kvůli tomu, že to je anonymní, tak je to vlastně úplně jedno. Máme tu ještě nějaké produktové otázky na Vexl. Koľko uživatelů má v Česku a na Slovensku? Neviem povedať, koľko to je v Česku a na Slovensku. My vidíme, máme ako jednu databázu, kde máme momentálne okolo 5500 zašifrovaných riadkov. To znamená, nevieme presné číslo, nevieme povedať, koľko z týchto užívateľov je aktívnych, ale pohybuje sa to ako okolo tých plus minus 5500 užívateľov na obidvoch trhoch za 10 mesiacov. To máme na koniec otázku, jestli budete mať iOS apku a třeba i Android. Co se týká mobilní aplikace, tak jakoby pro zajímavost tohle tam bylo na stole už loni. A vlastně už jsme jakoby nějakou rozpracovávali, pokud bych mohl prozradit. Ale pak jsme museli změnit trošku priority a v současné době jsme se zaměřili spíš na to, že děláme náš web lépe optimalizovaný pro mobilní telefony, takže jsme se vydali teď trošku touhle cestou, protože ne všechny naše produkty jsou úplně přizpůsobené na ten mobilní telefon. Takže to se pokusíme zlepšit, to je teď hlavní priorita. A jestli znovu odevřem téma aplikace nebo ne, to nemůžu potvrdit ani vyvrátit teď. OK. Pomaly se nám krátí už náš čas, tak já bych som možno dal takú, snad už možno aj poslednú otázku pre všetkých, že ešte sme tu nespomenuli zatiaľ iba trošku Bitcoin bankomaty. Ako myslíte si, že budú schopné prežiť v tej forme, ako sú teraz, akože aj dlhodobo, či už teda v Európskej únii, alebo na západnom svete, alebo vyzerá byť, že ten tlak na ich reguláciu je pomerne veľký, tak čo si myslíte o ich budúcnosti? Jestli Bitcoin maty skončí, tak to bude obrovská rána pro nás, pro všechny. To asi jako tady to vidíme, že jsou tady dva na chodbě, lidi prostě můžou, v polis prostě přijdete a vlastně jste schopni se onboardovat do toho krypta, jakmile tam jste poprvé. Takže jestli tohle to jako přijde a ta regulace půjde proti tomu, tak nás to jako může bolet. Byť máme mraky jiných možností, Vexl a tak dál. Na druhou stranu bylo by divný, kdyby ty regulace proti tomu nepřišly, protože vlastně ty Bitcoin maty jsou nejvíc vidět, že jo? Ty jsou v těch obchodňákách, svítí zeleně, žlutě, červeně, je tam to žlutý béčko a vlastně je to, co provokuje ty lidi, kteří jako nás chtějí nějakým způsobem omezovat a likvidovat jako hodně. Takže je to první věc, která je nejvíc na očích, je fyzická. Fyzické věci se vlastně snadno zabavujou, že jo? Než nějaký jako softwary a duševní věci, prostě ty lidi se na to ukážou a zruší to. Takže asi ty snahy budou, ale já si myslím, že vývoj v kryptu, a to vlastně tím navazuje i na ty novinky, co jako kluci říkají na sexech, ten vývoj v tom kryptu prostě je exponenciální a vlastně všechny nás to žene k tomu, abychom ty produkty dělali líp a rychlejš. A zatímco ty orgány naše státní úplně se exponenciálně nezlepšujou, takže já si furt myslím, že kolem Bitcoinu je prostě tak skvělá komunita, že jakmile se zjistí, že by mohl být nějaký jako útok na Bitcoin maty, tak se přesně začnou vymýšlet nové varianty, jak to udělat, bude se třeba rozšiřovat Vexl, víc lidí ho bude používat a já si myslím, že my máme pořád náskok proti těm orgánům v tom, že my jsme schopni se kousnout a jsme prostě rychlejší a máme tam ty chytrý lidi, kteří prostě budou vyvíjet a vyvíjejí. Já můžem povedat za nás, nadvěžme na to, co si hovoril ty, že vlastne to dianie okolo Bitcoin matov bolo takisto z veľkej časti veľkou ako motiváciou pre nás, prečo sme s Vexlom začali. A vlastne ja si nemyslím, že by Bitcoin maty niekam zmizli, ale je úplne jasný trend, kam tie Bitcoin maty budú ako pokračovať. A teraz pozrieme sa do Nemecka, kde je 80 miliónov ľudí a ATM je tam 100 a u každého nakúpite iba s občankou. Jo? A to si myslím, že proste tak to bude pokračovať ďalej, takže ja tú budúcnosť nevidím rúžovo, ale hrozne rada by som sa mýlila. Samozrejme, ako Bitcoin maty považujem za dôležitý tool pre onboarding a pre ako keby non-KYC onboarding do krypta. Pani?
Za mě, já taky nevidím tu budoucnost úplně růžové, protože Bitcoin má ty bohužel, myslím si, že větší, jako čistě peer-to-peer a non-KYC mi víc dává smysl model Vexlu, popravdě jakoby dlouhodobě, a protože pokud vlastně tyhle ty Bitcoin maty tam stejně přijde ta nutnost toho KYC a podobně, tak jako tím ztratí tu jednu z největších výhod. Jo. A jedna je teda, že tam člověk může dát cash, ta druhá, že tam je non-KYC, a pak už je tam problém většinou, co je nutný zmínit, že ty Bitcoin maty jsou velice drahý, že? Takže jako člověk si za to docela zaplatí, za tyhle ty výhody, a pokud ta jedna ubyde, tak to začne být docela problém, takže nevidím moc růžové. Třeba se mýlím, nevím. Tome? Já si souhlasím se vším, co tady bylo řečeno, a nechme se překvapit. Takže budoucnost nevidíme růžovo, tak já bych to týmto asi ukončil pomaličky. To není dobrý konec. Takže náš čas se naplnil, týmto vám Tome, Martin, Lea, Vláďo, ďakujem za diskusiu a vám za pozornost. Ďakujeme.